Já vím, co přidali. Já vím, jo, a přidali nové zbraně, nový meč. A já už jsem hrál totiž hru s Denisem. A už mám 3 videa, tohle je 4. A už mám nějaká zhlédnutí. Tak jo, dej žluté. Protože já hraju na Xboxu a snad se vám tohle video bude líbit lidi. A mimochodem, lidi hrají takovou challenge, která je taková, že budu moct hrát jenom blaster, kuši, laserový meč a ještě vyzkoušíme, jestli laserový meč se dá na jinou barvu, protože já mám rád tu barvu modrou. Já nemám rád červenou, protože je prostě skotská zbraň. Nebo prostě to špatná, já nemám rád špatné strany, takže tak bohužel, myslím, že ve Star Wars, no. Jo, to je na tebe? Jo. Jo, tak super. Jo. No. Mě jdou slyšet diváci a i Denise už. Jo, ale já teďka budu hrát challenge, takže budeme muset asi padnout za tím Darth Vaderem a tak, a bude to snad dobré. Jo. Takže tak. Ale jo, jenom tam ještě nejsem a Kuba. Omlouvám se, teďka se možná nebudeme moc přidat s tím světelným mečem, protože já hraju tu challenge teďka, jo. Jo. Takže bohu lidi. Jo. Dejte mi like, dejte Kubovi, ať to je dobrý. A tady je Darth Vader, takže jdeme tam. A fakt by mě zajímalo, jestli se to dá dát na jinou barvu, protože mi se nelíbí červená. Jako červená je taky dobrá, třeba Deadpool, ten je super hrdina, ale no. Jo, počkej, co? Kuba přiletěl přes no, já jsem přišel o zub kvůli tomu, že jsem přiletěl přes řídítka. Já jsem, asi jdu vzít. No, bohužel budeme se muset padat, protože je docela úplně, už jsem viděl youtuberek, to točil mi, jo, Altana. Takže tak. Nechci nic kopírovat, jenom prostě jsem neměl co natočit, bohužel, nenapadalo mě nic, takže bohužel, já se snažím, jo, už jdu, jo, já se snažím, jenže to nejde, já to nedám, já zemřu, pomoc. Běž! Tady ti hodím šildy. Ne, já si nechci dát šildy. Tady máš šildy, jo? Potom. A tady máš zbraně. Jo. A ty šildy tam máš ještě. No jde, ale on se kryje, ano. To je boss novej, z kterého padá ten meč. Oh no. Oh no, já jsem mrtvý, pomoc.
zatrvá, než možná zabijem toho bose, protože on je fakt těžký. Ano, je silný. Zkuste si to, pokud já jsem vám nepustil ještě já jsem vám nepustil novou to. No tak to nevím. Ale já nevím, já si ho když tak někdy vydám, ale teďka ještě ne, pač mě je 7 a kolik je tobě, Kubo? Mně je totiž 7 vlastně. Jo, tak máme 2 stejný. Ale jo, takže tak. A chci vám říct, že nás tady, možná už jsem to v jednom videu říkal, ale jo, mě štve na balkonu žaba, ona tam kuňká a ona tam štve a v noci tam kuňká. Teďka už možná nebude, doufám, že ne, a ona nás potom budí, mě se tam úplně příšerně žába nám tam prostě žábka a je to blbý, protože jsem úplně stejně a ten meč prostě potřebuje, ne docela OP. Taťka už to vyřešil, už nekuňká. No nevím, jako Alka neříkalo to. Já nikdy nebudu hacker, nebudu cheatovat. A jestli jo, tak si to rychle odnauč, protože já se to nikdy učit nebudu. Je to podle mě nepříjemné a mě se nebudu učit hackovat, protože nevím. Jestli je cheatovat něco jiného, něco jako lepšího než hackování, tak mi to můžete samozřejmě napsat, ale jo, on tam prostě chodí. Když tak vám v minulém videu jsem vám řekl, že můžete napsat komentáře a to. Ale to možná je video, který jsme právě nevydali, bohužel, takže se omlouvám. Jo. Tady vybojuju. Tady. Mám zbraň pro tebe. Jo. A já můžu jenom pušit a ten blast hrát. Oh no. Počkej, aha, on je za mnou, já jsem si toho nevšiml. Já jsem si toho neuvědomil vůbec. Au. Jo, já vím. Jo, pojď za mnou. Jo. Jo, rychlej. Ale budou 4 pokusy, bude fakt trvat. Takže možná i 5. Dáme 4, jak je víc hardcore. Máme 2 pokusy. A jde. Že jo. A hraje tady nějaká hudba. Tak Damiánek si tady pustí něco na tabletu, pouští, tak možná to jde z toho, omlouvám se. Jo. Něco se nahrává, takže omlouvám se, to je jenom Damián, tam má puštěný tablet, taky nechcete, já se oddechnu. A podívejte se, už mám 3 videa.
No, já budu mít taky 4. Tohle je challenge, která mě napadla. Nevím, proč ji dělám, protože je těžký ten boss prostě ho zabít. Já nevím. Ten Kuba tam vždycky umře. Já mu musím prostě nechat tu zbraň, aby se ubránil, ale mi ji musí vybojovat, nebo já nevím. Já mu vybojuju zbraň klidně, ale jako bude to nějakou dobu trvat, jako tě budu dál všude, ale bude to taky trvat. No. Ale to nevadí. Jo. No. Takže, tak. Cože? Já vím. Jo. Mýho taky možná tam. Mýho taky možná, protože taky tady má na tabletu něco puštěného. Je tak. Kolik ještě. Ale možná to někde střihnem. Rovnou vám říkám, že to možná to někde střihnem, protože já můžu točit omezeně, jenom, protože já už neomezeně teda říká zatím, nemůžu točit, tak je to už asi dobrý. A tak, jasno. Ach, počkej, ale já vybojuješ mi, máš kuši? Jo, ty máš tuhle, ne, nemáš kuši. Počkej, já jdu rychle zabít stávky. Ne, nemusíš, já si vybojuju mečem. Ne, nevybojuju, já mám málo pomoc. A mohl by se podělit o shieldy. Au, pomoc, já mám jenom 4 životy, jsem dead. Někdo mě střelil, já jsem rychlej. Já jsem dead. Pomoc, pomoc. Ty nemáš moji támničku? No tak já jsem v pytli. Já nemám zbraň. Já mám jenom 4 životy. Jako já nemůžu nic dělat, já můžu jít dělat. Ne, no, vidíte. Nemám. A poslední, teďka už to musíme dát, jinak jako já nevím. Ten 5. pokus už si nemůžu dát, když si něco řekl. Ale musíme to už dát. Musíme prostě takovýhle plán. Já si dobuju tu cestu, vybojuju ty zbraň, kde jdeme na Darth Vadera. Kde jdeme na Darth Vadera a prostě nic jiného nezaměřujeme na Darth Vadera a potom až na lidi. Možná mi padne kůž, protože toho stále to vypadá dělanou ránu, když to nabijete tu kůž. Jo. A když ji podržíte, tak dává dobrý damage a ty slavky, které tady jsou, dává na jeden hit a až klečou, tak taky. Takže tak! Ne, bohužel ne, toho ne. Ale já nevím, tak už se na toho bosse moc nehodí, spíš ten blaster a jiné zbraně. Takže tak. No já taky, jenom ono je to prostě takové, jak kdyby překvápko. Buď padne kůž, nebo blaster. A Kuba, můžeš mi tam nechat tu čestku a já ti vybojuju zbraň, co ty na to? Jo? No, tak to jo, no.
Ty jsi zamířil a co? Jo. Cože ti to dělalo? Promiň. Jo. A co se říká, co ti to dělalo? Ty jsi mířil a co? Víte, ty nový sezóny. Cože? Víte, ty nový sezóny, když jsou takový malý, že přidají jenom takový barikády jako tady, tak jsou dobrý v tom, že prostě ty lidi ještě nenatočili žádný videa zatím a jako neví, kde jsou ty barikády, ale potom se někdo podívá na video a ví, kde jsou, a to mluví strašně. Jo, ale já nemám tu zbraň, on jí sebral týpek, já jsem mrtvej. Já jsem prostě mrtvej skoro. Já jsem doslova skoro mrtvej. Kámo, no, já nemám žádnou kuš. Já jsem prostě nezískal kuš. Jo. Au. Já vím, já se musím vyléčit dala. Jo. Ne, já mám taky, dobrý je to. Ne, jo, díky. Jsi mi ulehčil práci. Ne, pomoc, ale. Já mám zbraň. Oh no. Oh no. Tak kámo, to ne, ale pomoc, pomoc. Oni nesmí zabít. Jinak já jsem v pytli. Ne, pomoc, please. Ne, pomoc. Bacha, já jsem mrtvej. 4, 2, jsem mrtvej. Vem moji kuši. No tak nic. Tak jo, tak dáme tu chvíli, protože já to potřebuji dělat. Nebo takhle to uděláme. Já jsem říkal, že to chci dodržet. A budeme mít těch pokusů do té doby, dokud ho prostě nezabijeme a nezískáme to, protože já chci v pohodě natočit videjko. Já taky. Já tě vybojuju prostě zbraní, budu se snažit a jak nejvíc budu moc taky. A momentíček, já jenom se na něco zepnu tatínka. Skoro jo. Můžeš. Já nevím. Nepsali tam víc. Nebo nic. Okay. No? Zkusíme, jo? Natoč, kolik budeš moct. Ernie, ano? Jo. Co? Natoč, kolik budeš chtít. Jo, slyšíme. No, tak už to dáme, protože už je skoro noc, podle mě, a je to strašně blbý. A potom se podívám na tohle video. Ty taky, dej mi odběr a like, prosím. Já už nevím, já jsem zapomněl. Co? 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 Jo, můžeš. A co chceš vlastně říct? Shit.
To ti dávají neznámí lidi a jí. Se stalo poprvé, že ti dal někdo cizí like. No a já znám Portyho třeba a taky je pro mě úplně cizí, když je to jako youtuber, tak já nevím, kdo to moc já, i když je pro mě cizí, tak mu dávám lajky, protože jako já nevím, proč bych mu asi dával lajky jenom tak. A teďka už se musíme nejvíc snažit. Tak snad to teďka už dáme. No, já tady spadnu pro čestku a vybojuju ty zbraně. Snad mi padne kůž a snad to teďka už vyhraje. No to trápení totiž. Já to tady vezmu, tu zbraně, a jdu ti nějakou vybojovat. No, takže tak. Jo, mám bohužel jenom blaster a toto. A já půjdu na ně, počkej. A jdu. Ano. Jo. Jeden dead. Jo. Jdu pro další zbraně. Světelnou. Jo. Jo. Au. Oh no. Help, please. Help me. Oh no. Já mám další zbraně, já ti dám, ale... Ne, ne. Oh no. Tady máš. Tady. Další mrtvý Stormtrooper. Jo. Dobré. Oh no. Tamhle. Na tebe skočil. Oh no, mě se přepila. Oh no. Počkej. Mrtvej! Je mrtvej! Kámo, tak jdeme. Ne, no, tak tohle se nezasekala, to nevadí, ale za to trápení to úplná bombička. Takovejhle. Já jsem Darth Vader, bohužel rád to modrou. A tady máš 50? Máš 50 shieldů? A tak tady máš. Jo, máme. Počkej, já ti jdu pro zbraň, já ti jdu pro laserovku. Jsi si vzal? Aha, ty jsi si vzal, tak to je dobře, počkej. Počkej. Jo, já se jenom snažím mě označit už. Tak jo. Už jdu. Máš tam hráče? Ne, to je slípka, aha. Mimochodem, důvod, proč se to pořád dívám, je ten, důvod, proč se to pořád dívám, je ten, že právě já nemůžu točit omezeně, protože táta už mi řekl, že prý neomezeně baví, ale snad
občas slyšíte, že takhle stejně si dělá nebavu. Jdem. Jo. Ano. Tak jo. Jo, hezky. Ještě tu pušku, budu mít tam všechno. Ne, pokud můžete vidět takhle se bráním a někoho jdu zabít, počkej. Za to trápení. Jo, ne, tak nic, já si nedal, já jsem si ho chtěl zabít, proč by ho vyžral, když by o tobě vůbec nevěděl. Mě úplně okay. Ale takhle. A takhle, ale, až je taky šel. Ne, a to mě úplně, já chci taky někoho zabít tím světelným mečem za to trápení. Jde za to trápení. Jo, já vím. Jo. Jo. Akorát teďka na mě nedošáhneš, bohužel. Hráč? Jdu na něj. Meč. Jo, já ho můžu házet normálně, dívej se. Počkej, stůj, takhle. Počkej. Mám ho zpátky. Hej! Ne, to jsem byl já. Takhle silný jsem, víš. Jo. A do toho bunkru, který se odnačil. Jo. Co? No, nevím. A proč? A jo. A já si jenom něco vyzkouším, tak za tebou hned přijedu. Got something really hot coming your way. I've been through a whole lot. Tried to my mission, but I don't die. Satan wanna put me in a boat.
Mrtvej naštěstí. Mám lékárnu, promiň. Nemám, to už nemám. Tak mám. Já jsem se ho našel. Ana, tady máš. Tak? Jdu ho zabít. Je mrtvej. Jo. Těším se, až tohle vydáme, s toho vyhrajem. Jo, dejde ho jdu dorazit světelným mečem. Jo, red. Můžem. Jenom počkej, na chvíli mě chraň, protože já bych chtěl se na něco podívat, takže mě chvíli chraň celou peříčku. Už jsem zpátky. Jo. Tak, už jsem zpátky, už jdu. A snad se vám to bude líbit. Jdu na něho. Doufám, že mě pořád budete slyšet. Yes! Ještě, že tady byla voda. Snad se vám toho video bude líbit, dejte lajky, odběry. Jo. Jdem. A pořád jsme nepotkali kuši. Já nevím. Můžete napsat do komentářů, jestli mám udělat druhý díl téhle challenge, protože můžete vidět, nemám kuši. No, a na tohle čtvrtý, nebo na jaký se nám to, myslím, podařilo, jestli je to čtvrtý, já teďka nevím. No. Co? Tam je dobrý, nemáš žou? Ne, nemáš. Uh, 11, ne 10. Protože
dá se dát 10. Já mažu. Já už jsem myslím házel a jednou jsem házel ten meč, když jsem hrál a vůbec se mi to nevyplatilo, protože mě potom kvůli tomu zabili, já vím. Jo, uvidím týpky. Tady možná bude týpek. Jo? Hned? Jo, už jdu na něho. Jo. Jo, já stejně hraju tu challenge. Ano. Já jsem mrtvej. 4 lidi. Tak poslední kolo a... No. Ano, poslední kolo lidi. Snad se vám to bude líbit. No, nevím. A málem jsem ho možná dal. Já jsem se nedíval, kolik mu zbylo. Ale ubral jsem mu fakt jako dost mi připadá. Ale prostě to přežil. Ten meč je docela blbej na tyhle fajty. Je lepší možná ta kuše a tohle. Ne, to, že já ho potřebuju, já hraju tu challenge, ale nevím, fakt nevím, no. Nechám se. Nebo já ti ho půjčím na chvíli, jo? A potom mi ho vrátíš. Čím se háže, zamíříš a dáš, čím se střílí. Tím se háže a kryješ se tím, že zamíříš a to odražuješ, jak kdyby ty kulky, oni se spálí tím. I ty laserový, myslím, možná. Jo. Ach jo, no tak ale já hraju prostě nedám, skoro žádnou střílečku nemám. No, takže tak, jenom tak jinak, myslím. Teďka nevím. Ale jdeme. No. Sem. Nebo momentíček. Počkej. Spadnem tam, ale napřed sem. A potom až tam, jo? Potom na to Darth Vadera. Tady možná bude Chewie, který se k nám automaticky přidá, když mu pomůžeme. A tam jsou blastry. Přestřílečka a tam je Chewie a ten nám nic neudělá. Když mu pomůžeme, tak se k nám automaticky přidá, jestli tam bude. Ano, tak je tam Chewie. Rychle, padej. Rychle. Eniste. Ne, to nemůžeš koupit, ty musíš mu pomoct a on se k tobě přidá. Oni už mu pomohli. Ne, já jsem ještě nedopadla ani teď. Jo, je na ne. A do téhle chvíle si ještě povoluju používat zbraně, protože jak to mám sakra udělat, když to... Jo. Takže teďka se to počítá... Jo, takže teďka se to počítá jakože
že se že se to počítá tak, že jsem to jak kdyby dal, že to je dobrý, že to můžu, jo. Protože jak se sakra obrájí, když jo. A ty běž ty leď za Darth Vaderem, jo? Darth Vader, no. Já vím. Tu kuž mám já, to ti nedám. Dej mu to. Tu kuž Dej mu to. Ale ta kuže Dej mu to. Díky. Ale dám Je to ti tu kámoš. mikrovku. Je to kámoš. Je to kámoš. Řekni mu to. Dej mu to. Je to kámoš. Promiň, možná jste mě teďka slyšel. Protože já ti dávám zbraň. Já ti dávám zbraň. Tak jo, teďka jdeme za Darth Vaderem sem. No. Na. Ernie. Okay. Jo, promiň, já už mrkám. Jo, už tam budem. To už doběhnem. Možná ani ne. Snad to ještě nevybojovali. Ještě ho nevybojovali, ale já bolelo, Darth Vader. Fakt au. To nevíš, to nevidíš. A vidíš. Jo. Ne! Tak doufám lidi, že se vám to líbilo, bohužel. Jinou hru jsme skončili čtvrtí, teďka jsme to nedali, bohužel, aspoň už něco víte. Takže ahoj, jdeme do lobby, jo? Tak jo, tak ahoj, doufám, že se vám to líbilo a všechno, takže zatím